Já vás zdravím, moje jméno je Liberecká Perla a vítám vás u dalšího teoretického videa. Tentokrát opět na docela žhavý téma, který v předminulý kompilaci budilo poměrně velký rozruch a opět debaty v komentářích. Tak jsem usoudil, že je na to potřeba natočit taky video, jako jsem už točil třeba na pravidlo ZIP, odkaz napravo nahoře. Tentokrát je to téma blinkry, blikání na křižovatce, zkrátka něco, co se třeba v autoškole učí poměrně jako dost brzo, hnedka ze začátku autoškoly si troufám tvrdit. Nicméně i tak si myslím, že nějakých 60-70% řidičů, možná i víc, vlastně vůbec neví, jak mají správně blikat, co je správný řešení, proč je to správný řešení. A vlastně každý si bliká tak zhruba jak chce. Právě v té nedávné kompilaci jsem tam jel vlastně přes město, kdy tam auto přede mnou na křižovatce jí projelo rovně a dalo blinker doprava a já jsem jako na to nadával, že to je špatně a trošku jsem si rejpnul, že na to potřeba natočit teoretický video. Vyrojili se komentáře, že to je špatně, co jsem já řekl, že ten blinker dal správně, že já nevím, takže dneska si to opět hezky vyvrátíme, řekneme si, co je správný řešení, proč je to správný řešení a uvedeme si to obecně prostě na pravou míru. Takže náš oblíbený zákon 361, paragraf o změně směru jízdy a říká nám to v podstatě, že jakmile měníme směr, nějakým způsobem vybočujeme z té jízdy rovně v té křižovatce, tak máme blikat. OK? No, a teď když mám tu křižovatku, kdy mi ta hlavní jede doleva a já chci jet rovně, tak logicky neblikám, protože jedu rovně, neměním směr jízdy. Pokud chci pokračovat po hlavní, blikám doleva, pokud chci odbočit doprava, blikám doprava. Spoustu lidí v těch komentářích to obhajují tak, že ten člověk ten blinker doprava dal správně kvůli tomu, že vlastně jako sjíždí z hlavní. Prosím vás, tady ten termín sjíždění z hlavní, nevím vůbec, kde kdo ho vyplodil, ale je to absolutní jako nesmysl, neexistuje to, žádný sjíždění, najíždění na hlavní. Hlavní a vedlejší na blikání nemají absolutně žádný význam. Hlavní a vedlejší určuje jenom jak kdyby přednost a pořadí, v jakým ty auta projedou tou křižovatkou. No a s pojmem sjíždění z hlavní dost souvisí i pojem to, když vám někdo řekne, já pokračuju přeci na hlavní, já přeci nemusím blikat, což je další jako blbost a nesmysl. To, jestli pokračujete na hlavní, je úplně jedno. Tam jde o to, jestli měníte směr jízdy a odbočujete. To znamená, že pokud vyjedete po hlavní a dobře, a pokračujete dál po hlavní doleva, tak ale pořád jedete doleva a dáváte blinker doleva. Takže žádný jako, já si pokračuju po hlavní, já si nemusím blikat. Žádný takový, prostě nic takovýho není. Teď někdo samozřejmě může namítat, že přeci jako tím blinkrem třeba nic neskazím. Nebo spoustu jako lidí, i dashcamerů, tvrdí to, že vlastně čím víc člověk bliká, tak tím je víc jako předvídatelnější, jo? Nebo něco v tomhle tom smyslu. Osobně bych se pod to jako nepodepsal, ač to jako v mnoha případech může být jako k užitku, blikat víc než mím. Tak tady v této situaci, kdy mám ten klasický kříž a já chci jet rovně a dám blinker doprava, tak kdybych měl auto z té pravé ulice, který chce jet třeba rovně, tak já bych mu tím blinkerem vlastně dal najevo, že chci odbočovat tam, odkud on vyjíždí a že on vlastně má přednost. Ačkoliv já mu vlastně křížím tu cestu. Pic a úplně zbytečná situace, krizovka, jenom z toho, že vy vlastně zablikáte tam, kde nemáte, jo. Samozřejmě v případě té jako nehody by to byla chyba toho druhého řidiče, jelikož on je jako na vedlejší a nedal přednost vozidlu na hlavní, což jste vy. Ta vina by byla jeho, ale i tak byste prostě s tím museli strávit jako kotel času, řešit to něco. Měl byste s tím jako zbytečný starosti, nedej bože, že byste se u toho třeba zranili nebo tak něco, jo? Že by se vám něco stalo. Takže jakoby tohle úplně jako nechcem. Nechcem vytvářet úplně zbytečnou jako krizovou situaci jenom z toho, že vlastně dáte špatně blinker. Jo? Nebo že vlastně tím chcete někomu pomoct, nikomu jako nepomůžete tady tím blinkerem. Je super být ohleduplný, ale je potřeba pořád jako nějak jako v rámci pravidel. Tak, teď maličko odskočíme a přesuneme se na T-čkovou křižovatku, kdy mi v podstatě zmizí tady ta jedna moje odbočka.
OK, pokud chci jet rovně, neblikám. Je jednoduchý. Nicméně, vzhledem k tomu, že tady už nemám kam dál odbočit, tak klidně můžete ten blinker doprava dát, aby bylo úplně všem na té planetě jasný, že jako máte v plánu pokračovat dál. Já osobně na takovýchhlech křižovatkách neblikám a je to z toho důvodu, že ten blinker pořád může znamenat něco jako, že budete třeba zastavovat někde u kraje, že budete výjíždět třeba do nějakého pozemku a tak podobně. Já to pořád beru tak, že pokud neblikám, je to prostě informace pro toho druhého člověka, že může vyrazit, že já mám v plánu jet rovně. No a pokud by vám ani to nestačilo, tak se klidně můžete podívat, já vám nechám v popisku videa odkaz na video z autoškoly Aura, kdy to tam Honza Nekovář přesně takhle vysvětluje. No a pokud ani to vám nebude stačit a pořád se najdou někteří, jako kteří to budou nějakým způsobem jako zpochybňovat, argumentovat, že to tak není, hádat se, hele hoši, je to váš boj, kdo to nechce pochopit, tak jako je to jeho věc, jo. Já už pro to víc udělat nemůžu. Nicméně věřím ale, že tohle video určitě někomu pomůže. Doufám v to. Kdyby ne, tak to je dost jako kontraproduktivní. V dnešním videu jsme probrali jenom úplně ty nejzákladnější křižovatky. Myslete ale na to, že když budete mít třeba takovouhle křižovatku, tak by podle těch pravidel, který já sám řekl, tak pokud byste chtěli pokračovat po hlavní, tak vlastně odbočujete. Nicméně v takovouhle situaci by ten blinker doprava mohl lidi zmást, že vlastně chcete odbočit doprava na tu vedlejší. Proto pokud bych na takových křižovatkách chtěl pokračovat po hlavní, tak bych neblikal. Ten blinker je vlastně od toho, abychom těm řidičům kolem nás dali co nejlíp najevo, co vlastně máme v úmyslu, co budeme dělat, a od toho ten blinker je. Takhle je to za mě všechno, já vám děkuju za sledování až do konce, budu moc rád za vaši zpětnou vazbu, klidně mi napište nějaký nápad na další teoretický video, co by třeba lidem mohlo pomoct, v čem jako ho spoustu řidičů tápe a neví. No a kdo ví, třeba si to téma zrovna vyberu a taky na to něco zpracuju. Takže jo, takhle je to za mě úplně všechno, mějte krásný den a zatím ahoj. Ty vole, vůbec nevím, jak to ty vole teďka popsat, ty kokos. Jeď, ale ty vole, s tím rendlíkem, ty no, to jsem nežral. A trošku si přibrzdíme, abych zase nedostával čočku, že jedu 60 a někoho chci něco učit. Tak jeď, moc neočumuj mě, vole, tady. S tou kamerou na hlavě musím vypadat mega vtipně, ty vole. Proč ty si tam nenajedeš, tam máš vlastní pruh, ty krávo. Takže, co nám říká náš oblíbený zákon 361? Ty vole, co ten nám říká, ty vole, já si nepamatuju ten paragraf, to je, ty vole, to je příprava. Aspoň vidíte, že jsem se na to nepřipravoval, prostě vám tady sypu z hlavy tohle video. Ale na ten zip ten jsem se připravoval.